Ahoj, já jsem Ondra Kozák, možná mě znáte jako kytaristu. Tady v tomhle pokojíčku jsem se taky naučil hrát na kytaru, jsem u rodičů. A včera jsem si ale pořídil dobro, rezofonickou kytaru. Říkám pořídil, no ještě jsem ji za prvé nezaplatil a za druhé to není úplně původně myšleno jako dobro, původně to bylo myšleno jako maketa dobra, k čemu se za chvilku dostanu. Proč jsem to udělal? Protože jsem strašně dlouho fanouškem hry a nástrojů Karla Začala, to je tvůrce tady tohohle nástroje a můj spoluhráč ze skupiny New Aliquot. A nedávno jsem taky si udělal záminku to dobro pořídit, kdy jsme od grantové organizace IBMA Foundation dostali s kamarádem Petrem Brandejsem grant na to, že budeme jezdit do školky hrát bluegrass. Budeme hrát jako nejenom bluegrassové písničky, budeme hrát hlavně české písničky, ale na bluegrassové nástroje, budeme představovat bluegrassové nástroje v pořadu, jak se hraje na, a tam samozřejmě patří i to dobro, takže jsem to dobro potřeboval. Když jsem říkal maketa, k čemu ta maketa byla, já jsem se dřív zabýval tím, že jsem vyráběl futrály na nástroje a protože jsem dělal i nějaké futrály pro Káju, tak mi udělal maketu, abych to podle toho ty futrály mohl dělat. Ale jak je jeho dobrým zvykem, tak to udělal zbytečně dobrý, zase tu maketu, byla škoda, aby to byla jenom maketa. Tak když jsem jako projevil zájem o nějakého dobro, říkal, víš co, já ti osadím tu maketu a uvidíme, jak to bude hrát, a tak to udělal, dal do toho vnitřnosti nějaké, dal tam struny samozřejmě, nalakoval to takhle pěkně na černo. Napíšu potom do odkazu pod videem všecko, co s tím nástrojem udělal, nebo respektive co na tom nástroji je, za komponenty, kdyby vás to třeba zajímalo. A najdete tam taky odkaz na jeho stránky, to je důležitá informace. A já na to teda hraju od včerejška, takže hraju v uvozovkách, spíš si to tak ošahávám. Techniku samozřejmě nemám vůbec žádnou. Včera jsem ještě špekuloval, jestli to železo budu držet takhle nebo takhle. Zjistil jsem, že takhle je to lepší. Ale protože to je trochu podobné kytaře a trochu vím něco o teorii, tak vím, kde jsou nějaké ty noty. Tak noty celkem jako najdu, ale techniku budu muset samozřejmě trošku jako pocvičit, tak na to se samozřejmě doma všichni moc těší. A teďka ale, abyste měli představu, jak může taková maketa zprovozněná hrát, tak zkusím zahrát intro do svojí skladby, kterou jsem natočil na kytarovou desku Overtones. Ta píseň se jmenuje Alone in Eden. Odkaz na desku taky dám pod video. Tak můžete posoudit, jak vlastně taková zprovozněná maketa od Karla Začala zní. Pokud vás to zaujalo, nebo se vám to dokonce líbilo, tak vězte, že když si objednáte opravdický nástroj a naučíte se na něho doopravdy hrát, tak to bude mnohem ještě lepší. Co vám doporučuji, přeju vám k tomu hodně štěstí, abyste se dostali do Karlova pořadníku. Karel Začal výrobce dober, kytar a baskytar. Vřele doporučuji. A sobě doporučuji metronom a samozřejmě hodně času na cvičení a trpělivosti mých spolubydlících doma.